Takže ahoj všichni. A dneska se podíváme na turnaj, vlastně je to už čtvrtý turnaj Grand Prix, čtvrtý turnaj v sérii Grand Prix. A to je partie prvního kola, kde vlastně je to partie mezi Davidem Havlíkem a Davidem Jonáškem. Tady vidíme ty čachovnice. A pár tahů tady odtahám, aby to nebylo. Dobře, co vlastně teď udělal černý špatně? No, když se na to podíváme, tak bílý ovládá to centrum. To jsou tyhle dva pěchci. A černý se to pokouší aktivně tam střelec na G4 napadat. Zatím ta partie je zhruba v rovnováze, ale bílý má tu poziční výhodu, že tady obsadil to centrum těma dvěma pěchci. Budeme pokračovat dál. A teď přišly tyto záplatky. E5. Střelec B4. Kůň C3 a C5. A teď se bílému naskýtá první možnost. Taková, kde může partii trochu zostřit, bych řekl. Vybral jsem si právě partii, kde hrála Laura Briatková tady proti Gledce. A byla to zajímavá partie, tak bum, jdem se na ní podívat. E4. No. E5. A černý zahrál kůň F6. Ne E5. My na tréninzích jsme se učili, že je lepší hrát takhle pěchce na zpátek a potom tady například postavit touhle pozici. Toto je italská hra. Tady bílý má mnoho možností, například rošáda, kůň F6 a teď tady třeba kůň C3, malá rošáda a až tady budeme postupně bojovat o centrum a vlastně nějak útočit. Tady, jak jsme si na trénink ukazovali, ze černého je vlastně nejlepší hrát zpátcem na E6. A podíváme se na další partii, vlastně už čtvrtého turné Grand Prix. A je to vlastně partie z prvního kola, kde bílý mi Sergej hrál proti Járovi Šulovi. Já ještě rád dodám, že Jára Šula chodí na můj kroužek, který je vlastně v úterý a ta skupina se jmenuje Carson 16.2. No. Nebudu tady dále plkat, koukneme se spíš na ty šachy. E3. To zahrál Sergej a mně se to upřímně moc nelíbí. Jak my víme, tak bílý by měl prvním tém spíše hrát pěšcem o 2, ne o 1. Ale necháme to na Sergejovi. D5, D4, kůň F6, F4. Jak se můžeme teď všimnout, tak bílý tahá 3x pěšcema, což není dobré v zahání, jak my skoro už víme. Lepší je tedy napřed vyvinout figurky a až pak bojovat o nějaké to centrum. Černý hezky dodržuje pravidla, které jsme se učili na tréninku. Vyvíjí tady figurky. A teď po B4 tady obětoval střelce. No, to je zajímavá možnost. Já bych to pravděpodobně nezahrál. Já bych asi jenom tady vyvinul toho střelce a tady po nějakých tazích bílého bych si udělal rošádu a až potom bych šel bojovat.